Tak čau to lidi, tady vás vítám u dalšího partu ze hry Minecraftu. Nechci tu sám, jsem tu s Vítěm. Čus. S Jonášem. Čus. Jeno. A s Petrem. Zdarec. Jsme tu čtyři teď, ale na Survival Games. A v tomhle díle budeme hrát nějaké tam ty mapy, co tam jsou ty. A arena PvP. Tak jdeme na to, ne? Jasný. Na zámku, ale myslím si, že už to stačí. No to vždy... Jo? Co? Ty mě nezajímá. Za chvilku. To je! No to snad ne. Ještě jednou, hej. Pojďte na čtyřku. Se to startuje dokonce. Čtyřka? Aha. Hej, ty to tam píše. To, že... Kaj, jsem pro tebe. Jsou ještě jiní vedle sebe. Okay. Jo, super. Hej, já půjdu teď dolů asi. Co? Já půjdu teď dolů. Já zkusím dát nějakou truhličku. Kaj, jak to dělal s kým? Co? Hej, vy dva, běžte, Pepper a Kaj, budete po těch truhlách a my dva půjdeme dolů, jo? Jo, tak běžte tam, jo, dolů, přesně tam jako opa, jo. Jde přesně tam dolů, jo, kam bouchám, jo. Kam boucháš? Jo, takhle, jakoby rovně za náma. Jako rovně. Já vím, kde je nějaká hora a u té hoře je taková díra dolů a tam jsou česty. A je z toho tady nejfot, o, oh, ty nevím. Hej, tady máme sněžný biom. Co? Tady máme sněžný biom. No, lenže tam ten neznám pušky. Oká, okay, hoře 10. Tak 10 seconds. 5, 4, 3, 2. Jumping! Ty vole, to bylo čorky. No to jo, no já mám kosti jenom. A skáču za váma. To byl jump. Utíkejte, to za váma. A, jsi zavítěl. Já jsem úplně poslední. On vás. Hej, on je tady po té vodě? Jdeme tam nahoru. Heru, mám udělat ten, tu kříž? Ne. Dřej. Kříž. Ej, před chvilku jsem se smála, ty zase budeš dokopat, ty smá. Já asi dneska neusnu vůbec, zase dělat někdy rozmyslí. Tady je tady na chodbička už. Já bych dneska pořád hodně. Ne, pojď na to tma. Kdo tady nic není. To je jednoho. Tady já bych nevím. Teď jdeme dál. Hej, co rychle žijeme jako poslední? Co? Co rychle žijeme jako poslední my čtyři, tak kdo to vyhraje? No, to je podle toho dobrý míč. Ježi Petr, než ty vylezeš. Já zkusím najít tu horu, kde to? Ještě nikdo neumřel. Budem po orbu vodu. Ne, budu říkat. Hej, až nikdo neumřel, chápeš? Hoši, ty byste tady nechali čestku. Vy jste za sebou nechali čestku. Já mám helku. Já mám bradavičník. Pojďte za mnou, já vidím truhlu. Tam je truhla. Počkejte, já zajdu pro truhly. Já mám plagy, já vidím asi tři truhly, hej. Kdo? Ne, no. Ty máš hlavu, no. Hej, někdo tady je a má meč. Máme jsme čtyři. No jo, je čtyři ruce, ne? No tak to se asi otočte. Tady jsou dva zvuky. Tam nekočte, hoši. No. Tam jsou dva. No tak to by... Bacha, už jdou, zdrhejte. Víte, bacha, speč na ně, nechoď do nich. Se bojíte jako, ne? On pěstí a co jako? No a chceš umřít? Žustý. Jako tak rychle na těch umřít, jo? Boži, máte něco, abyste něco ukradili? Ne. Buď to na ruku. Já zase utopím. Dobrý. Na lektvary hustý, já mám jenom bradavičník, toho nic neudělám. Přesně. A máš vodu? Vodu nemám.
Já jsem šel pryč na druhou stranu. Já vůbec nejde jste. Ježiš, já jsem ukájil. Já oni už mě kýlujou. Jo, nepojď kvůj k nám. Hej, oba mě kýlujou. Oba mě zdrhejte, zdrhejte. Oba mě žerujem do toho horčina. Zdrhejte. Oni po mě jdou? Ne, nejdu. Šli po nás. Teď jdou po mě. Ale já vás vůbec nevidím. Jony, pojď. Já nevím, já se jdu opatřit maso někde. Jony, kde seš? Jony. Takhle, řekněme to takhle, mrtvej. O, či na sebe vrátí. Já jsem mrtvej. A co jsi dělal? Ty jsi na ně skočil? Na sebe vraždu. No mám nějakou chaloupku, hoší. Takže on se zase rozjelil. Tak jako já jsem si šel opatřit jídlo. Můžu se do té chaloupky vůbec dostat? Já nevím, já už to asi vypínám. Proč? Nevím, už musím. Budeš všechno? No, já taky budu muset. Co? Tak budeš tak. Tak prasně skáču přes... Hej, vím truhlu. Tak stejně jak už au. Tý loďce je truhla. Ta už je vybraná. Ta lodičce? Jo, já jsem tam byl. Aha, už jim odčala vybraná. Hej, já teda asi už jdu. Jo, tady mám něčeho spawner. No nic, prasa. Takže já se s vámi loučím zatím. Takže, čau. Já jsem našel dům pána Vlka. Obrdu, že zítra? Jo, nej. To ne. Já tady zítra asi moc nebudu. Zítra? Možná. Budu ke kámošovi asi. Kdo bavu, víš, tomu si posle. Tam budem celát. Já jsem zdechl. Kdeď? Já žiju, nevím kde jsem. Já jsem za tebou zase, Vítě. Jedině, když už Petr umřel. Jsme na to zase sami. Já jdu na 10. No já až umřu, tak půjdu, ale pryč úplně. Kam? No, spát asi. Ne, budu se dívat na telku. Já už jdu taky, tak čus, hoši. Yes. Pozdrav do videa, nazdar. To já jdu jak nahrávám, takže nejdete spát. Tak jako ty, já nejdu spát, jo, tak jako ty vždycky přijdeš úplně pozdě. Jak to to můžu, že jsem volal? Něco? To můžu, že jsem volal? Ty jsi volal tři lidi? Já jsem volal. Mě? Já jsem s někým volal. A takhle. Jak tu, tady rozbíjí? No skládal, lede. Aha. Počkej, ne, rozbíjete, ty vrchní nerozbíjí, ty už takový. Jsem někam dostat. Pozor, je tady někdo. A myslím si, že je neviditelný. A já ho vidím, ale nevím kdy. Ale postal. Hm. Au. Damage. Tak já jdu. Tak. Čauec. Takže všechno, a teď jdete na odběr a uvidíme se, že jde jich, tak čau.